Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns, DLC Deadlands a ani nevíte, co všechno se stalo mezi tímto a předchozím dílem. Nevíte, já vám to povím. Stalo se to, že jsme přečkali zimu. A já jsem měl nějaký jako... Ona zašla zima z ničeho nic a já si říkám, cože, jak to, že zašla zima? Tak se koukám a říkám, jasně, den 200 a tady máme den, to bylo míň, to bylo asi 50 něco. A tak jsem si to dal jako sečetl jsem to, z nějakého důvodu mě to napadlo sečíst a říkám si, aha, ona začala třetí zima. Jo, dobrý. A ona bude jenom pár dnů, tak to nějak přečkám. No jenže pak jsem si nějak uvědomil, že to úplně nesedělo ty dny a že to nekončilo, kdy to mělo končit a pak mi nějak došlo, že vlastně se to počítá od začátku. Takže vlastně my máme první zimu. Teďka jsme dokončili. No, takže já jsem tady přečkal první zimu. Říkal jsem si, že bych mohl udělat nějaký achievementy. Co tady ještě jsou v té hře. Protože některý jsou fakt jako vyloženě achievementy, který získáte až po několikátém hraní, nebo který získáte až hraním jako určitým stylem, nebo jo, že tam je třeba, že co tam bylo, 3 dny nebo 5 dní? 5 dní nesmíte zabít žádného démona, to nevím úplně, jak se dělá, ty bláho. A že až za 3 dny postavíte tábor, to je taky masakr některý tyhle ty achievementy, takže to jsem se neskoušel, tohle samozřejmě můžete zkusit, až by se hrálo od začátku, nebo když budete hrát od začátku, ale je tam achievement postavit 20 plně upgradeovaných věží. No. Takže jsem začal na jednom ostrově, mimochodem já jsem přešel na další ostrov, já jsem teďka na trojce, myslím, že... Nebo jsem na čtyřce. No. A jsme byli na trojce, já jsem ještě přejel, myslím, že na další ostrov. Na jednom ostrově jsem to začal stavět a pak si říkám, no počkej, já to stavím, utrácím peníze a čas tady plejtvám a říkám si, je tady vůbec na tom ostrově dostatek věží na stavbu? No, samozřejmě, že nebylo. Takže jsem jel na další ostrov, větší, tenhle ten čtvrtý, a začal jsem tím, že se to začal počítat, ty věže, co tady jsou dostupný, možný. No, samozřejmě, že taky nebylo. Dostatek. Ono by možná bylo, jenže já mám, myslím, že místo dvou věží mám postavený ty rytířský. Tak ty se nepočítají, že jo, samozřejmě asi do toho achievementu. A... že to není technicky za to věž plně vyupgradeovaná, je to alternativní budova z věže postavená. No, takže... jo, no. Takže to nevyšlo, takže jsem se na to vykvákal a jenom jsem tu hru měl asi půl hodinu puštěnou na pozadí, nebo možná díl. Jako celkově jsem to hrál asi hodinu a půl, než přišla zima, a z toho asi půl hodinu, 3/4 hodiny opravdu jsem to měl jenom na pozadí zapnutý, protože nebylo co dělat. No. Takže jo, zábava. Každopádně, ostrov pátý. Já, jak jsem koukal na achievementy, tak jsem si trošku teda možná asi vyspoiloval to, že ten pátý by měl být teoreticky poslední. Ono tady vpravo je ten obláček, jakože ještě, jo, ale on je i vlevo. Takže to nějak nic neříká. No, pojďme na pátý ostrov, to bude zábava. No, uvidíme. Každopádně teda jako... Ježíš, ty hermiti tady. Furt to nebude, že jo, furt to nebude, a tady je hermit. To je na zdi, že jo. Furt to nebude tak těžký asi a náročný, jako kdybych skutečně to jel na jeden ten, no. Na jeden zátah, což mě trošku jako mrzí, no. Musím říct, že mě to mrzí, trápí, no, jako, ne, že bych kvůli tomu nespal, ale jako, je taky, jako, že si říkám, no, vlastně jsem to jakože nedohrál, no, že to vlastně jsem ve skutečnosti jako nedohrál, no. Že jsem ve skutečnosti, nevím, je to, není to úplně jako, naplno vyhraný. Musíme lovce taky naverbovat, protože tady nemám žádný peníze, tady je problém, a tady nemám žádný peníze, musím lovce naverbovat.
To už jdou na mě? To si děláte srandu, to už jdou? Ty hermiti došli mimochodem? Nebo stále nejsou? Ty hermiti... Cože? Jako fakt? Jako fakt? Já přistanu na lodi, teda přistanu na ostrově s lodí a ještě ani nedojdeme, ještě jsme ani nedošli, nejenom hermiti, ale ani lidi nedošli do toho a už na mě jako útočili? Já nemám ani jak ty hermity jako... Já nemám ani ty hermity jako jak poslat domů, jako... Co to je? OK, tak to jsem v podstatě asi prohrál už tohle, no. Ted, vole, OK, wow. Já můžu vzít jednoho hermita na sebe, ale já ho nemám jak jako sundat dolů, že jo, takže... OK. Upřímně jsem takhle takový malinký kousíček od toto zavřít a odinstalovat, jo? Takže uvidíme. Na co čekáš? Tady. Jsem neměl ani peníze na to, abych to postavil, abych z toho postavil, na levo. Abych postavil lepší zdi, že jo, z toho. Tady. Jsem jen měl spíš. Ten útok jsem fakt nepochopil. Proč jako za poledne během normálního dne prostě na mě zautočila skupina. Silnější než co na mě útočilo teďka jako večer. Co to bylo jako? Co to do prčic bylo? Ty vole. No, takže jsem přišel o všechny čtyři herbity, jen jsem vkročil, ty vole. OK, tohle já nebudu zprostej. Koukají na to mladší ročníky. Kdyby nekoukali. Ty krásu, OK. To jsem nepochopil. Proč, jako... Proč? No, to by trošku vzalo chuť do dnešního videa, ale tak pokusíme se to nějak zvrátit. Pojďme pokácet nějaké stromy. Jasně, díky Jelene. Sní, dál už nemůžu, jak to? Dál tady je. No, prostě já nebudu moc... nebudu moc stavit balistový věže, ty vole. Já nebudu moc stavit balistový věž, až tam mě budou útočit ty velký útoky po zničení těch jejich malých portálů. Ach jo. Tady prostě nic není, že jo? To je strom. Tady nevím, co dělá. To asi ani... nezjistíme, co dělá. Nebo jako nejspíš zjistíme, proč tady na ostrově by měly být ještě asi drahokamy nějaký. Tady jsem nějaký žádný asi nesezbíral. Minimálně nějak jako víc vzadu, že jo, po nějakých zničených portálech, tak to pak asi jako sám podaří zjistit, co to je. A ty kráso. To jsem neviděl tohle, ty takovýhle útok. Hej. Tady nic není prostě. Jsme bez lidí. Jsme bez peněz. Hele, pojď sem ještě tohle z toho zbourej, když už jste tady. Vy dva. Když už vy dva jste tady, tak tohle zbourejte ještě.
Ajajajajaj. Dík. Tak jdeme. Jdeme domů. Stavaři, pojďte šup, honem, honem, honem. Dobrá, necháme tady rozlézt trávu. Tohle už nestíhneme postavit. Příští kolo z toho musíme udělat kamenný zdi. Z těch vnějších. Máme 3, 4 lidi máme volný, 5 lidí máme volných, 6 lidí máme volných, dobrý. 6 lidí je fajn. Proč z nich neudělat hned lučišníky? Bylo by asi dobrý si nechat nějaký lidi do zásoby. Jo, a teď se setmělo, to má pes neštěká, protože nikdo nejde. Až teďka začne štěkat, ne? No, až teďka. Ty vole, a předtím mám je u... To budu naštvaný ještě hodně dlouho na tohle. To budu naštvaný ještě hodně dlouho. OK. Dík. Tak, já si potřebuji nechat nějaký volný lidi na farmáře, že jo? Mně přijde zbytečný teďka kupovat farmáře. To asi zvládnete tady. Asi určitě. No a tady by mělo být snad i dokonce víc lučišníků na téhle straně. Dobrý, tady nikdo neutočí. OK, fajn. Takže z tohohle z toho uděláme kamennou zeď. Z tohohle z toho taky uděláme kamennou zeď. Budeme si dál rozšířovat. Proč? Ježiš, mám úplně, mi se leskne světlo z okna tady na, ten, na tom monitoru. Wow, tady je lidí. OK, počkej, tady je party nějaká. Oh, takže ty lidi se přesouvají k nejbližšímu táboru, ty co, o který přijdu. Ale tady jsou drahokamy. To jsem neměl dělat, ale dobře no. Mě to zabere místo v tom a já to nemám za co utratit. A další nějaký, jako něco dalšího, jako portál a takovýhle. To je tady až. Jo. OK. Dobrá. Musíme odlesnit. Tohle je jediný můj tábor, kde můžu verbovat tady lidi. Tady jako, tenhle musíme... Tyjo, tenhle... tohle bude problém. Protože je to relativně blízko. Já ho nemám... Mimochodem viděli jste, jak to spadlo do vody? Z ničeho nic. Já jsem se ničeho nedotkl. Já jsem přišel o jeden... Já jsem přišel o jeden drahokam, který spadl, tady proletěl přes celou obrazovku do vody. A jeden spadl na zem. Co to je, do prčic? OK, já nevím. Hrajem dál asi. A ještě půjde vlna, jasně, dobrý, proč ne, ještě že jsem postavil ty zdi, tři lučišníky. Dva, nemám prachy. Jesus. To je skvělý. Hej, a ty lučišníci jsou kde? Ty moji střelci, lovci. Já jsem tady měl přece lovce, ne? Tady je jeden lovec. OK, ten má nějaký prachy, dobrý. Ještě jeden tady byl minimálně. Au, dvě vlny, výborně. Stavař, pojď možná rychle dokončit tohle. Nejsem si jistý, jestli to stihneš. Vy nemáte žádný prachy. Jo, to jsou ty možná ty nový. Ale mě by teda zajímalo, kde je ten... Já jsem měl dva lučišníky předtím, který mohli lovit. OK, fuck. Nemáme katapulty. Ježišmarja, OK.
Takže co? Takže já jsem přišel o Hermity s nějakým podivným denním útokem hnedka po při vstání. Přišel jsem o drahokam, který proletěl přes celou obrazovku z ničeho nic a jeden mi vypadl na zem a jeden zůstal v měšci, nechápu. A teď na mě jde vlna, která určitě se bude skládat z obrů a z lítajících potvor, který já nemám jak šanci zastavit, protože ano, protože máme jenom chabou zeď a jenom pár lučišníků. Okej, výborně. Tady to musíte nějak zvládnout, víc vám nepomůžu. Vlevo jde taky asi něco, ne? Ne, vlevo nic nejde. Počkej, byly dvě dvakrát se toto. Tady to zvládli? Už to zvládli, ty bláho. Okej. Okay. Vole, tak to je, tohle je vak video, tohle. Co to je za video? Co to je za hru? Ale není možná. Musíme odlesňovat pač, já potřebuji katapulty taky. Tady nemůžu odlesňovat, výborně. Tady musíme postavit tu zeď, aby mi to dalo katapulty. Tak, máme pár stavařů. Proč ten lučišník tady sedí tyjo, uprostřed základny a nejde lovit? Když potřebuju každý peníz do prčic. Tady se můžeme posunout asi. Mám na to peníze? Moc ne. Potřebujeme se posunout. Teď úplně se nepotřebujeme posunout. Potřebujeme kácet. Já se nestíhneme ani pokácet. Dlabu na nějaký hermity už, tyhle. Dlabu na ně, je to k ničemu. Je to debilní, stejně mi je seberou, prostě z nějakého důvodu. Z fantasmagorického, který si ta hra vymyslí. Ty vole, já jsem tak naštvaný, tyhle. To není možný. Okay. To bude hrozný video tohle. Já se omlouvám. Ale prostě tohle je... To mě dostalo. Tak, pojď, dělej, jelene. Je. Díky Joši. Jup, tak. Jdeme. Jelena příště zase někdy. Tady můžeme postavit pak věž další. To je paráda. Teda zeď. Tady máme věže hnedka zatím, což je super, když můžu stavit balisty, že? Máme peníze nějaký, naverbujeme ještě lučišníky. Lidi tam máme jako nějaký, to jo, to je dobrý, to on tu věž vyspravíme. Počkej, nevyspravíme, já jsem debil, ty blá, já jsem mohl ušetřit, že jo. Já jsem nemusel stavit, tohle blbnu dneska, fakt. No jasně no, to mohlo být zdarma ta zeď, no nic, to je jedno. Stane se. Peníze, děkuju, tak. Útoky by měly být relativně slabší teďka. Joj. Jestli vůbec budou. Mně občas přijde, že po vlně někdy útok je, někdy není. Já vím, že v předchozích dílech, a teď nevím úplně, jestli to bylo předchozí jako Newlands, anebo předchozí jako úplně ten první díl, že po vlně útok nebyl. Že po vlně byl klid. Nějaké pocit, že to byla ta první hra. Já si pamatuju hodně věcí z těch, z té první hry. Tady si ty mechaniky docela jako změnily. Nebo změnili, no, upravili, jsou podobní. A to na mě utočí teďka, okej. Tak, postavíme zeď. Jenže postavení těch věží mi sebralo dva lučišníky, což je super.
Takže musíme nahradit nějak, že jo, taky. Díky, hoši. Ježišmarja, můžete mi to dát naraz třeba ty peníze. Ach jo. Pojďme kácet další stromy. Tady je farma, to je super, to můžeme pak postavit. To je paráda. Tady je teda další zeď, ale ještě to tady není rozrostlý. Já to potřebuji, aby se to víc rozrostlo, abychom měli možnost lovit víc, že jo. Tohle se určitě nemůžu pokácet, teďka se vsadím, že jo. Ano, přesně tak. Jelene, jdeš se mnou? Hele, nečekám na tebe, jdu. Pojď, jdeme. Zajímavé, že občas člověk chytne na okraji obrazovky a občas musí být takhle jako, nevím, to je. Dobrá, pokácejte tohle. Hele, neber mi ty peníze, děkuju. Vy mi taky navalte, co máte. Jestli máte, jakože máte, dobrý. Tak, musíme jít postavit tam tu zeď. Hele, hoši, vy máte životy? Vy máte životy, ok, dobrý. Tyhle zdi zatím necháme těmahle zdma, to by mělo stačit teoreticky. Ty jsi unavený, proč do prčic? S tebou jedu chvilku. Nemůžu jíst, musím stavět. Dělej. Je tady stavař nějaký, jeden tu je. Dva tu jsou, ok, fajn. Pojďte, hoši, navalte prachy. Tak, cool. A ještě postavíme tu kamenou první. To potřebujeme už tyhle ty kamenný zdi. Tak, tady máme co? Tady se rozšiřujeme. Tady koukám, další zeď bude, což je paráda. Relativně daleko, ale co se dá dělat? Tak, dobrá, dobrá, dobrá. Co mi tady vznikne za budovu? Kopínici, katapult. OK, cool. Máme katapult asi postavit. Nemám stavaře na to teda mimochodem. Musím naverbovat aspoň jedno stavaře ještě. Asi začnu trošku dávat peníze tomu bankéři. Nedáme mu úplně všechno, jenom možná mu něco dáme víc takhle, aby si vzal, tak dej to tam, máme teďka docela peněz dost, takže dobrý. Katapult je teda připraven, to je krásný, obrana je ready. Tady máme teda katapult, takže spíš se zaměříme na obranu vpravo. Kdybychom mohli pomoct, postavíme první farmu, další zeď. Výborně, tady máme spoustu peněz. Sice se nám asi ten příjem trošku zmenší tím, jak se tady rozšíříme. Ty stavaři by taky mohli třeba rychlejc, než aby byli zase zabití, ne? Co? Se tak jako lážu plážu, vycházková chůze. Za nima, tyjo, taková horda. OK, dobrý. To jsme dali. Fajn. Myslím, že už nikdo nejde, asi že jo. Vlevo jsou. OK. Ale tam máme katapult, technicky za to ten by to měl být schopen s pomocí vojáků ubránit. Dobrý, tady jsme rozšířený docela dost. Sice se teda jako se nám opravdu zmenší ty lovné možnosti, ale potřebujeme se rozšířovat. Dobrá, dobrá, dobrá. Rozšířovat a kácet. Já postavím asi prvé zdi a pak jim zadám kácení, protože tohle je fakt nesmysl. Oni začnou stavit a já jim zadám kácení a oni to budou dělat přednostně, než aby to udělali jako potom, co to dostaví. Že jo? Ta priorita těch příkazů tady je taková podivná. Nefunguje to úplně logicky. Dobrá, tyhle slípky byste ještě mohli zabít. Cestou sem. Tak, tohle a tohle. Výborně. Tady by se mi měl teda taky udělat katapult a nějaký ten kopíník. Tady postavíme teda tohle. To jde stavět tenhle senioda. Ono to vždycky bere toho jako toho bližšího, to znamená, tady byl blíž nezaměstnaný stavař, tak ho to poslalo sem to stavět.
kdežto kdybych kácel stromy napravo, tak tam by to poslalo jednoho z těch stavařů kácet ty stromy. By bylo taky podivný. Tak, dobrá. Vy byste mohli ještě tady pokácet ty dva stromy vám dám, protože... Nebo tři? Čtyři dáme. Tak, to zvládne. To stihnete ještě, myslím, že. To byste mohli stihnout. Tak, to byste mohli stihnout. Běžte, ale běžte, nezastavujte se. Nemáte peníze, dobrý. Tak, musíme nakoupit farmáře nějaký. Kolik tady je tady místo? Jedna, dvě farmy by se sem vlezly. Máme jednoho, dva. Ein, zwei, Polizei. Drei, vier, Grenadier. Ježišmarja, skútr. To neznáte. Myslím, že většina lidí, kteří koukají na tuhle sérii, tuhle kapelu asi neznají. Dobrá. Hele, peníze, dobrý. No já budu rozhodně taky potřebovat jít doleva ještě naverbovat ty lidi v tom... Kolik stojí? Tři stojí, okay. Kurňa. Koupit hermita na lepší zdi nebo zjistit, co dělá strom? Dlabu na zdi. Zjistíme, co dělá strom. Budu taky potřebovat naverbovat ty nový lidičky tam, co tam jsou ještě stále, jestli tam stále ještě teda jsou. To by bylo dobrý zjistit. Ne, já jsem nechtěl. Tady máš zpátky. Ježíš, mě si to nevzal. Tak, to by bylo dobrý zjistit. Protože by bylo blbý, kdyby mu tam zmizeli. Jestli to není nějak časově jako omezený, jakože... Už zase útočí. Tady jsem nepostavil ten katapult. Hoši, stavaři, pojďte. A jako tyhle útoky bychom teoreticky měli zvládat snad. Ještě dobrý. Horší budou ty vlny, no, ty budou masakrózní. Ještě útočí? Ještě útočí, ten pes čeká ještě. Už neštěká. Zvláštní. OK. Dobrá, katapulty na téhle straně, to je paráda. Já jim půjdu zadat kácet les. Tady je další zeď hnedka. To je dobrý a není dobrý. Dobrý je, že tady je docela blízko. Blbý je, že hnedka za tím mostem. To znamená, ty budovy jako katapult se mi neudělají hnedka za tou zdí. Což je blbý, protože že v nich kupuju ty zápalné sudy, které musí dovalit a bude to chvilku trvat. A když si vzpomenu na poslední chvíli, tak mám smůlu. Dobrá, no a budeme muset začít myslet na to... nad vylepšováním zdí, páč se blížíme do fáze, kdy budeme muset útočit na portál a útok na portál znamená obrovský protiútok a to potřebujeme rozhodně ty další zdi na to. Takže takhle, no. Tak kdybych já z nějakého důvodu nepřišel o ten dráhokam, tak jsem si mohl koupit tady hermita třeba. To teďka nemůžu, takže to je paráda. Tak pojďme, jsou tady lidi nějaký ještě, teda já doufám, že tady zbyli v tom táboře. Jo, ale zbyli to tady, tak to je skvělý. Raz, dva, tři. Zatím asi dáme, ne? Čtyři, pojďme čtyři. Já si koupím kopíníky asi, ty jsou dobrý. Ty jsou dobrý na obranu a je to dobrý takový jako pasivní příjem. Takový pasivní příjem, řekněme, jakože oni chodí a... No pasivní, myslím, že nějaký pasivní. Aktivně nemusím nic dělat v téhle hře, víceméně. Ale že chodí a... jednak brání a jednak lovějí ryby, tak to je fajn. Fajn věc, dobrá. Tady máme dva další volný. Potřebuji lučišníka, nevím, nejsem si jistý. Farma se nám u toho udělala, dobrá. Takže uděláme kopínka i zde. Krása. Hele, máme prachy, příští
den budeme stavět lepší zdi. Dobrá. Hele, pro dnešek všechno, boha jeho stačilo. Já jsem normálně úplně vytočený. Teď už je to lepší, teď už jsem se trošku uklidil, ale... Alt F4 bylo blízko. Alt F4 a odinstalovat bylo velmi blízko. Takže jo, snad uvidíme, jak to dopadne, protože tohle z toho mě... OK, nic, radši už nic. Dobrá, Kingdom Two Crowns. Pokračujeme na pátém ostrově. Uvidíme, jak to půjde. Každopádně z tohohle videa je to všechno. Pokud se vám z nějakého důvodu líbilo, tak prosím dejte like, napište komentář a jo, my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.